Já jsem trochu smutný. Já myslím, že jsem odpětovaný já. A my vám se nějak nezní. Já se mi výborně děkuji za poptání. Mohli bychom spolu být děti? Ježí, já to asi, co máš potkávat tam, Hadirejko? Protože jako, pítníka už máme, ale... Tak a já jsem zvyklý na leda, co? Když jsme jeli tu můj závody, jo. Vy jste závodník, vy závodíte v autech? Na motocyklu? Na kole? My závodíme spolu? V čem závodíme spolu? Ne, no. Maťáka mám. Dálky, jo. Takže vy pracujete ve dvojici? No, teď sám. A vy máte partnera? Hej, Spaško. Víte co? Telefon. A budete někomu volat, nebo ne? No, chtěl jsem, ale... A vy máte mobilní telefon, podle toho to mám poznat? No jasně. Kdo jste? Ne, ne. Ne? Já jsem jenom pod první vteřinu. Ty vole, už neser. Nevím, ty vole, tak si vemeš, ty vole, to lesklý. Já, ty vole, furt, co jsme si řekli? Už nebudeme prostě za takový vatejde. Ty furt vole, prý, pojet. Pojeď. Vás sere žena? Tak jo, to si nesouvisí. Já nevím, že to právě nevím, tak to někdo pohlídá. Máte hodně dětí? On potřebuje hlídání, ale že jo, teda, dneska to jako není. Tak jeď do školky a pojedeme. Ale oni jsou fajn, no, to zase jako není, že by bylo. Vy máte hodně dětí. No, jako dá se to tak. Tak dá se to tak říct nebo nedá, ale máš nesmí nebo ne. Si ne, ale... Co to je, že ve skutečnosti ne? Že ve skutečnosti ne. To že ty máš hodně dětí, ale ve skutečnosti ne. A to jsem tomu porozuměl. Takže těch dětí není moc. Jasný, děti mám dvě. Jo, rozumím. Myslím, že nerozumíš. Takže jaký je to přitom? Připravený? Děti. No jo, to já vyučím. Nemám připravený děti. Jako, já, promiň, já jsem tě prostě... Máš dvě děti, ale máš jich víc. Ve skutečnosti nemáš žádný. A máš teda dvě děti jenom svoje, ale jiný jsou a nevím, co jsou. Přibraný, vzatý, najdutý, ale se jiný. To jsi se heznul zrovna na tom vláču. Já si myslím, že by to může pomoct. Já vidím, že ti to nepomáhá. Vy máte děti? Ano, ano, mám děti. Mám spoustu děti. Máte hodně dětí svých? No, svých je hodně dětí ze zkumavky. Protože jednou jsem takhle laboroval ze zkumavkou a přišel jsem na to, že pokud sperma se může dostat do zkumavky, ze zkumavky se může dostat někam jinam a pak zpátky do zkumavky. Tímhle tím postupem vzniklo dítě ze zkumavky. Spoustu těch dětí ze zkumavky mám pochopitelně já, protože byl jsem v podstatě první, který
Že vy máte spermie, teď si můžou zkoušet zkumavky. Pak se zkoušet zkumavky, myslím, že je to nějaký spermie. Ne, ne, já už spermie nemám. Protože s tím mě překvapí večer, když si to lehnou, tak se stane něco zvláštního. Ale to vy nemáte spermie, ale máte děti. Ano, je to zajímavé, že ano? A stane se vám něco večer, když si jdete lehnout. Ano. Haló. Umíte klonovat hospodářský zvířata? Ano, pochopitel. Tak já se za váma stavím. Ty máte hospodářský zvířata? Tak jako není toho moc. Ježiš. No, Majdalenka. Majdalenka byl nějaký koláč, ne? Ne, Majdalenka se koutí. Ty voláš Zlatíčku, aby nevodila Veru. Ona volala jemu. Ty máš! Ne, Marko! Myslím, Klárku, dej mi Majdalenku. Ty máš do bordelu někam? Jo, tak to ne, to ne, už ne. Jako ty fajn časy jsou lid, takže jako... Rybář! Wagner! Jak ti tam je? Je mrtvý a ty mu voláš do zároveň. Můj kolega je mrtvý. Ty máš kolegu, který je mrtvý. O, tak jako on nevypadá to úplně dobře. Takže žije, ale je v komátku. Takový malý komátku. Má komátku, má komátku. To znamená, že ty jsi s ním dělal ve dvojici, ale on má komátku. Ty to děláš sám. No tak... A máš dobytek. Já trochu řídím jako dobytek. Špatný řidič. No, jsi žádný Větnamec. Myslím, že s tím bychom tam nějaké potřeši neměli souhlasit, že jsem Větnamec. Jsi český národní hrdina. No to si píš, ty král. Co blbě lidí? Co blbě řídí? Slepý řidič? Ne, tak tam byl, já jsem si říkal, byl to tady po těch serpentinkách, jo. A to se jako pak tam přijedu a hnedka tak jakoby ponáč řidičku, juš, jo. Tam řekl, že byl mokro, no kurva. Já měl prostě ještě furt, že jo, ono bylo to, já měl letní. Tak se to prostě trošku svezlo, no a... A ty řídíš jak ty vopsatý hovado? Tak nejdřív byl je řídítka, že jo? Tak jsem si řekl, že když je ještě řídítka ohnu a dole je spojím, že by z toho byl výborný volant. Víte, přidělávat řídítka je na hospodářský zvířata. Já jsem si chtěl jako nechat, jak si říkal řídítka takhle, ale bylo to úplně nemožné. Ani vás to málo. Snad se probudím, ty vole, to není možný. Já, Hruška. No, já si myslím, že bych si nezapomenul opravdu dospěti na to,
vlastně kamarád Steve Jobs ještě začínal jako s těma komputrama. Já jsem tam byl na návštěvě a on zrovna jako jedl rušku a říkal mu Steve, nechutnalo by ti jablíčko líp. Já to se nevím, že byli standard, jo.
Já zase nevím, jestli byli dřív Maďaři nebo Rakušané. Moje kamarádi. Ty jsi zpěvák a říkáš si o tom, že zpíváš dobře. No jasně. Zpíváš ve dvojici s někým. No co? S Čelčkou nebo s chlapem? To je není tak jedno. Ty vole, co je to jednoduchý, ale má to si nebo ne? Chvilku má. Ale on říká to samý o mně. Vy o sobě říkáte, že máte kozy a zpíváte s tobou? To se ke mně jenom dosekl, to jsem, tomu mi to takhle neřekne, že jo? Na můj vkus to trochu nemá koule, já nevím. Vám to jako říkám. Ty si mě nezanotuješ, já bych tvůj žejt taky zbyl. Já vím, kdo seš totiž, teď se zprozradil. Já se nějakou jel. Ty jsi Štáhlovský. Tak seš jeho bráta, ale já nevím, ale seš Štáhlovský. Pro mě seš Štáhlovský. Tím končím. Proč si volal támhle někomu, vole, támhle jinak? Proč máš Baťok, proč máš dole, proč máš Štáhlovský? Proč máš tohle ze sebe? Seš nějaký zvíř, ty seš Řezek. Řek spíš Řeka, ne? Ty máš tady ten ten. Co? Na ten. A to mají Řekové. Kdo to je? Řekové? No. Lidi. Ze Zdola je lidi. Ze Zdola od Řeky, že jo? To jsou Řekové. To je Řecíci, ty vole. Řekové. Jako myslím tak, tak... Seš Řek nebo ne? Já ne. Tak já to myslím. Já jsem ze Zdola. A myslím, že třeba ty spodolí... Ty jsi Bůh nějaký. Ty spodolí... Z Olympu. Kurva, tak to už je vejška. Ale a tam byly Němci asi, že jo? Jasně, a oni všichni byli zdiví, jestli Maďaři nebo Rakušani, ale chcete se už jako vyslat ten zeměpec? Mojí poslední hře, kterou jsem napsal, která se jmenuje Hadač, vstupuje do místnosti člověk Cimrba. Se slovy... Tak teď asi zbývá to taková neúhodnost.
Já vím, jasně. No je, jasně. Ano. Já večer. Já jsem se řekl, že to je Gottwald. Božek. Jsem to na podobí, jestli ne. Gottwald. Ano. Tak se lakna to... Šumíš jako nálovský a nejsi nálovský? Já nevím, kde je nálovský. Máš brýle, neznáš, ty jsi někdo z minulosti. No? Z minulosti. Ty jsi někdo z budoucnosti. Rozlížíš se. Tak měl jsem se rozlížel. Ujelo? Jemu to ujelo. Kurva vole! Komu to mohlo ujet? Když má Šimkovi, ne? Čtvrtě vole, suký. Drosmar vole, drosmar. To si právě jako já říkám, ty jsi Šimek, jo? A on mi říká, ty jsi horníček. Horníček nejde dál s nikým. Však jezdím na Šimkovi, se říkal. To se říkalo a byla to pravda. On jezdil na Šimek? On byl úkrom Šimek, vole? A vničkovi, no. Já se všem určitě dávali závody, že jo? Vy jste si dávali závody. On jste měl na Šimkovi. Ty s tím tvým, vole, a Šimek bez horníčky. Dobře. Nepomůže mi to, ale jenom zvedej malosti, to vyhrávám. No, tak jako musím říct, že my. Vy jste trénovaný. To co si pěší, jo? Tebe vozí kdo? Ten můj zas. A vy je taky umělec? No, tak jako umělec, no, tak říká se třeba taky, dneska už je to... Já budu to umět! Třeba ten Baumgartner, to se taky říká, že je umělec, že jo? Jo? Že to je ten, jako skočil, jo, že to je umění, ten pád. Já si spíš myslím, že to je prostě debilita. Já totiž vím, kdo seš. Tak to řekni. Co neříkáš? Když jak ten můj, tak kolikrát byly večery, že já mu říkám, proč se řekneš? Mě čudá, ne? On nemluví. Tvůj kolega, který tě vozí, nemluví. No? Kdo tě může vozit? Může tě vozit nějaký... Němej řidič. Vozit. No, ale vozí. Může tě vozit, daj zvíze. No a proč Šimka vozil rovníček? Tebe vozí zvíze, vole, a ty a to je jasný, že vyhrajete. Jo, oni si o to řekli. Šimek, ty znáš Šimka z Horníčkem? Oni jsou mrtví, že jo? Vy se znáte všichni, co jste mrtví. No. Tak se znáte. No. A jezdíte na sobě. Ne, taky, víš co, já kolikrát si trošku vystupuju, protože všichni to chtějí vidět, říkají... Ty jsi kurva mrtvej, ty můžeš vystupovat, vole. Konečná, konec, mrtvej. Mrtvice, nic. Strašně, já nevím, to je po nocí, které se projdu, že jo, postrašit. Strašně tam nejsou, ale jsou přece jiný. Je Turek na Karlově mostě, v podlí jsou Hastrmani, a já mám kousek od nich, jakoby to svoje číslo. Chceš nějaký veselý, kaselý, pozor, to by se nějak se hlad nastavení, když se rozjeli do žutíka, jmenečky. Kurva! Moment, já to ještě nechci říct, vole. Takhle jako vypadá, vole.
jsem jeho fotografii viděl. Proč má holý mír baťoch, vole?